mám pro vás hru, aby doma nebyla nuda, když už nemůžeme do školy ani na dorysku. Tahle hra je pěkná fuška, ale příprava je strašně jednoduchá. Budeme potřebovat 30 kusů papíru, pastelky, fixy nebo voskovky, pro odvážné třeba i barvu. Obtiskáváme nebo obkreslujeme 8x pravou ruku, 7x levou ruku, 7x levou nohu, 8x pravou nohu. Obrysy si pěkně vymalujte podle své fantazie, ať to máte barevný, ať to máte hezký. Obtisky naskládáme ve 3 řadách. Tak, a hrací plochu máme nachystanou. Cílem je projít co nejrychleji a neplést si pravou a levou. Každá chyba vrací na start. Spousta zábavy, žádnou nudu. Děcka ahoj a já jdu na to.